Ahoj. Co kdyby usínání nebylo jenom koncem dne, ale byl by to magický moment, kdy můžeš tvořit celou svou budoucnost. Pojďme se spolu ukolébat do pocitu, že tvoje přání už je splněno. Večer, těsně před usnutím, je naše mysl nejvnímavější. Nacházíme se ve stavu podobném spánku, kdy podvědomí nejvíc vstřebává myšlenky a pocity, které si pak sebou nosíme do noci. To, na co se v tomhle stavu zaměříme, může ovlivnit nejenom naše sny, ale taky naši budoucí zkušenost. Mnoho osobností, například Neville Goddard nebo Joseph Murphy a dokonce i principy kvantové fyziky se shodují, že co si dokážeme živě představit a procítit, to vytváří reálnou možnost, jednu z realit, ke které se pak svými myšlenkami a emocemi přibližujeme. Tahle meditace ti pomůže uvolnit všechno, co tě tíží a nahradit to jasnou představou toho, co si přeješ. Připravíš svoje tělo i mysl na to, aby ses probudil nebo probudila do dne, který tě bude přibližovat ke splnění tvých cílů. Lehni si pohodlně a zavři oči. Pomalu se nadechni nosem a pomalu dlouze vydechni ústy. Začni si všímat svého těla. Jak se cítí tvoje hlava? Jak se cítí tvoje čelisti? Uvolni je. Uvolni jazyk. Jak se cítí tvoje ramena? Nechej je klesnout od uší. Uvolni je. Postupuj svoji pozornosti dál dolů. Přes paže, hrudník, břicho, celá záda, nohy a jíždě, spodní část nohou až k chodidlům, ke konečkům prstů. Představ si, že s každým výdechem odchází napětí z tvého těla. Tvoje tělo je těžší, uvolněnější a ty jsi víc a víc klidnější. Teď si představ před sebou zázračnou bednu. Je to nádherná magická bedna, která dokáže přeměnit tvoje starosti a problémy v něco pozitivního. Pomysli na všechno, co tě dneska tížilo nebo co tě tíží. Možná se ti něco nepovedlo. Možná tě něco rozčílilo nebo znepokojilo. Možná tě teprve čeká něco, z čeho máš obavy. Každou z těchto věcí vezmi jednu po druhé a vlož je do té magické bedny. Bedna se pak sama uzavře a zařídí, že se situace může vyřešit nečekaně pozitivním způsobem. Možná dostaneš nějaký nový nápad, nebo ti někdo pomůže, nebo se něco jakoby zázrakem změní. Ty na to teď nemusíš myslet. Bedna se o všechno postará. A teď si pomysli na něco, co by si moc přál nebo přála, něco, co je pro tebe moc důležité. Představ si, jak by to vypadalo, kdyby z tohohle cíle už dosáhl nebo dosáhla. Představ si nějakou chvíli, nějaký okamžik, který může nastat, jenom pokud svého cíle dosáhneš.
Kde jsi? Kdo je tam s tebou? Co se odehrává? Jak vypadáš? Co máš na sobě oblečené? Jak se tváříš? Jak se tváří ostatní? Co slyšíš? Je tam hudba? Jsou tam nějaké hlasy? Zvuky přírody? Jak to tam voní? Co cítíš ve svém těle? Je to radost, klid nebo nadšení? Představ si teď jakoby krátké video, asi na 10-15 sekund. Dívej se na tuhle scénu svýma vlastníma očima z pozice svého těla, jako kdyby to byla vzpomínka nebo nějaká část filmu natáčená tvojím pohledem. Teď si tuhle scénu pust ve své mysli znovu. Vnímej všechny detaily, všechno, co vidíš, slyšíš a cítíš. Přehrávej si znovu, stále dokola. S každým opakováním je jasnější, živější a skutečnější. Co cítíš, když se to děje? Úlevu, radost, nadšení nebo úspěch? Všímej si těchto pocitů a nech je prostoupit celým tělem. Teď, když máš tuhle scénu jasně před sebou, nechej všechny ty pozitivní pocity naplnit celé své srdce. Víš, že jdeš tomuhle krásnému cíli naproti. A s tímhle vědomím a pocitem klidu a radosti můžeš usnout. Pomysli si, všechno, co si přeju, ke mně přichází ve správný čas. Můj cíl už je tady. Cítím klid a radost. A teď můžeš nechat svoji mysl pomalu sklouznout do spánku. Tvoje podvědomí se o všechno postará. Dobrou noc a hezké sny.